To je dobře, jelikož jsem zbyl jedinej. Důležitý objev. V amazonské džungli jsme objevili modrého a ruš kraboškového. Nejsme jediní. Možná je jich celé hejno. Pomůžeme Lindě a Tuliovi s hledáním. My? Jak to myslí? Mluví čínsky? Ptáka z města, který se sotva naučil létat, čeká procházka. Počkejte na mě! Do divočiny. Pojedeme do Amazonie. Jupi. Již letos? S bohem smradlavej smogu! Nemůžu uvěřit, že jsme je našli. Kdo jste? Kde jste se tu vzali? Hej, zpátky! Tati! Tati? Koukněte, já jsem děda! Velice mě těší, pane. Odteď mi říkejte dědečku. Děti, pomalu na dědečka. Říkej mi, pane. Tvůrci doby ledové představí... Welcome back. Roberto. Ahoj, nazdar, jsem Julin jedinej. O Robertovi ses nezmínila. Takhle má Araš Kraboškový vypadat? Blue, Jewel? To jsou mentolky, ty se jedí. No, hej, ne, celou krabičku, ne, vyndej to ze zobáku. Neskutečný. Pedra, Nika? Měli jsme všechno. Mohli z nás být legendy, teda už teďka jsme super mega hustáci. Chápeš, ne? Luise? Nazdar ptáku, zlom vás. To rozchodíš, příteli. Roberta, zůstanete u mě v hnízdě. Postavil jsem ho pomocí svalů a síly. Nigela a úplně novou Gabi. Já vám na to budu mezi tím kašlat. Funguje to jen, když to dělám já. Dobře, miluju tě. Je děsně pěknej. Rio 2. Zpátky, divochu. To je rozkošný.